Čau, tady Míšek a dneska si ukážeme základní smouky na mapě Overpass. Na mapě, která je opravdu hodně o utilitách a dokáže tady udělat spoustu práce, takže proč si to neusnadnit? A tak pojďme rovnou začít nějakýma těma T-čkovýma granátama na B-čkovým sajtu. Ukážeme si rovnou takový fast smoke na heaven, to znamená, že přijdete tady k tomu sloupu, line-upnete se tady s tou spárou, namíříte takhle do prostředka. Je to na úroveň vlastně tady toho dřeva a někam takhle doprostřed a hodíte granát jump throughem, až se dostanete tady na ten konec toho železa. To znamená, že to pak vypadá nějak takhle a je to fast smoke, který letí přímo krásně do heavenu. Dá se to hodit strašně rychle, to znamená, že když rushujete, tak to tam můžete prostě bez problému hodit a máte krásně postaráno. Dá se to pak nakombinovat třeba s nějakým molotovem na short. To je v rámci CS2 trošičku složitější disciplína, ale pro mě nejjednodušší je klasický molotov, který se háže za běhu. To znamená, že držíte pravý i levý tlačítko, míříte takhle na spodek toho Bčka a když jste zhruba někde tady v té části, tak to hodíte prostě klasicky jump throw. A pak to vypadá nějak takhle a vlastně vám ten molotov dopadne sem. Musíte to hodit, když držíte jak pravý, tak levý tlačítko myši a doporučuji vám pouštět nejdřív, když by vám to nefungovalo, tak doporučuji nejdřív pustit to pravý a pak až to levý, protože ono to pak letí dál, protože když se to takhle ukážeme proč, no tak vidíte, že když pouštím pravý tlačítko, tak ono to jakoby letí dál, takže když by vám to nešlo, tak radši pouštějte první, právě pravý. Ale je to jednoduchý smoke, molotov, párkrát to zkusíte a máte krásný molotov na short, nemůže vám to proběhnout. Když byste chtěli dělat ale nějaký execute na Bčkovej side, no tak pak se dá hodit třeba smoke i takhle. Na default to se háže tady z té strany barelu do prostředka a vidíte, ono to prostě krásně letí, padá to na, od toho generátoru se to takhle odrazí, padá to přesně do prostřed sajtu, vy pak můžete bez problému plantovat. Když byste chtěli pokryt i ten most, tak to přijdete na druhou stranu barelu, crouchnete a namíříte nad ten, nad tady tu spáru až vlastně jakoby nahoru. Jo, zase ono se to proletí, padá to. Padá to, je to smoke, který letí trošičku dlouho, ale padá tam krásně, takže to bez problému stíháte. No a když to nakombíte s těma smokama, ať už třeba na heaven, tak se pak dá využít krásně série flashů, která je strašně OP a tohle fakt doporučuji. To je to možná důležitější než ty smoky na jednotlivé pozice, protože dřív se házel v CSGO flash na nos, teď se hází na zub. Důvod, proč se hází na zub, vám ukážu. Krásně to tady bouncuje a vidíte, že vás to tady prostě kompletně oslepí, jo? Kdyby se neotočil, tak i když budu prostě úplně na close, dostanu nějaký ten flashík, vy pak můžete přes to vybíhat. Pokrývá to celou tu levou stranu. No a potom, když hodíte tenhle ten smoke, teda flash na nos a spoluhráči vybíhají, tak si tady nechte dropnout pár flashů a musíte pak dělat jenom tohle. Protože když tady budete mít jednoho borce, který vám bude takhle někam tady do těch prostor, no to hodně odpouští. A když vám tady bude házet takhle flashe, tak to jsou všechno flashbangy, který bouchají tady za tím sloupem. Ale sledujte, jo, já už budu tady někde, dostanu jenom takový lehký popík, jo, tady dokonce ani nedostanu. Jenže sledujte, jakou diskotéku tady budu zažívat hráč na Bčku. Full mlíko, poprána boha. Další, full mlíko. Další, full mlíko, no chápete, prostě tady bude diskotéka na Bčkovém sajtu, vy budete říkat rašou B a spoluhráči vám budou říkat, jsi si jistý, pak to Bčko a vy nic neuvidíte. Takže tohle je jeden z nejvíc broken flashů, který můžete házet, jeden z nejjednodušších, ale fakt doporučuji klidně na pistolkovém kole, nechte si tam podropovat pár flashbangů, hodíte tam 2-3 a máte to úplně krásně exekutnutý. Když byste chtěli jít nějaký take na short, tak v moment, co tam hodíte ten molotov a pak byste chtěli smokovat znova třeba heaven, tak heaven se ze shortu dá smoknout úplně jednoduše, máte tady tenhle ten trojuhelník a když namíříte do levýho rohu nebo do pravýho rohu, tak oni ty smoky dobře, tady ten jsem hodil špatně, pardon, jak jsem to házel v rychlosti, ale když to budete dělat jako normální člověk, tak nesmíte mířit úplně sem, ale prostě takhle jako trochu na ten, jo vidíte to, jo. Musíte prostě namířit takhle sem, můžete namířit trochu sem. Jo, nejde to, ono to, dřív to šlázet úplně doprostřed, ale vidíte, že tady se to pak odráží na to CT. Já nejjednodušší je přijít sem, namířit do toho levýho rohu, protože to prostě hrozně odpouští a můžete to hodit kamkoliv. To je jednoduchá práce, no a když už budete tady, na tom shortu,
tak jsou tady strašně broken, zase dva flashbangy. Jeden je na tu zítku na dřevo, kdyby hrál někdo anti-flash, no a potom ho můžete doprovadit, dobře, ne tímhle s tím smokem samozřejmě, zmáčil jsem špatný wind, můžete ho doprovadit tady tím jump throughem flashbang. V podstatě stejná práce jako ten zub, akorát je to samozřejmě zase shortový vody. Tohle je taky ale jeden z těch silnějších smoke flashů, protože kdyby vás tady prostě borec hrál někde agro nebo za zítko anti-flash, on dostane flashy trochu tady, ale jako málo, jenom to tak popne, ale může ho to rozhodit. Ale jinak ty flashbangy prostě lítají zase, jo, kdyby byl borec klasicky tady, dostane full a nic neuvidí. Kdyby vás zajímalo, co mám za config, tak vám ho hodím klidně do popisku, abyste si mohli takhle sami sobě házet ty granáty. Jde to všechno v rámci offline módu na serveru, když ho pustíte klasicky s botama, je tady úplně všechno a může vám to pomoci v rámci toho trénování. Když se přesuneme na Ačkový site, tak tady těch granátů je taky spousta. Dobře, ještě vemu jeden na T-spavnu, protože ten je taky super. Když byste chtěli takeovat mid a klasicky toalety, tak přijdete tady k tomu zábradlí, hodíte si, tady je taková spára, tak namíříte nahoru a zase dáte jenom jump throw. Je to smoke, který padá do toalet a hned vám ukážu, jak ho můžete využít. Jo, klasicky takeujete mid, hodíte sem granát, aby borec, co vás bude píkovat, dostal full hečko a najednou tady máte pokrytý smoke. To znamená, že pak můžete takeovat party a už se nemusíte strachovat, že tam někde na Guardianovi bude AWP, že tady v toaletách budou nějaký crossfire. Už to prostě jenom clearujete, máte najednou o jeden angle míň a máte daleko jednodušší práci. Pojďme ale na ty granáty směrem na Ačkový site, protože tady to stojí taky za to. Dá se hodit klasický na popelnici, ten je hrozně jednoduchý. Přijdete na tu lavičku, přijdete do prostředka a teď už se nemíří na hlavu té ženy, protože vám to tady blokuje ta lampa, no tak namíříte na tu lampu, že jo. Není to nic složitýho, krásně to tam doletí, vzhledem k tomu, jak funguje fyzika v CS2, tak se to krásně rozprostře a CTčka s tím neudělají vůbec nic. Pak se dá tady odsaď hodit ještě smoke do banky, který je tak, že přijdete tady sem, namíříte, tady máte takovou bílou skvrnu a namíříte takhle sem a dáte jump throw. Jo, je to tady ta bílá skvrna, takovýto kolo a namíříte kousek od toho doprava, tam jak je ten šedej plácek. Když to hodím znova, abyste to viděli, tak ono se to krásně odrazí, odrazí se to od té banky, pokud je to i tady ten slot, co je obrovská výhoda toho smoku je, že i přesto, že se to trochu zdá, tak když by se tady hráči vybustili na sebe, tak tam prostě neuvidějí. To znamená, že vy můžete krásně plantovat. Co mě tady ale na Ačkovém sajtu baví vůbec nejvíc, je série těchhle z těch granátů. Protože odsaď, když si line-upnete sem, tak se dá hodit ještě ten smoke také na tu zelenou krabici. To namíříte sem. Ono, teď to vypadá, že mířím v podstatě nikam. Jo? Mířím ono takhle do prostředka mezi tady tu skvrnu, tady tu díru a tady tu díru. Jo, to znamená někam sem. Ono, když vám to ukážu, tak jo, vidíte, že to tam prostě padá. Jo, namíříte si, musíte si to vyzkoušet, ono pak samozřejmě taky záleží, jak to máte na rozlišení, krásně vám to tam spadne. Co je ale daleko zábavnější, je tenhle ten molotov, který vám pokryje track v kombinaci s tímhle s tím flashbangem. Já tam ještě hodím jednou ten molotov, abych to měl pak na ten retrow. Protože co je zásadní tady na tom molotovu je, že pokud hodíte dobře, tak on se prostě takhle na poslední chvíli pak rozhoří. To znamená, že vám pokryje celý ten track, borec si tady stoupne, řekne si, jo, tak v pohodě, tady přežiju. Bude na vás koukat a najednou dostane ten největší damage, až v moment, co vlastně vy budete vybíhat. Takže tady způsobíte velký poškození. Co se dá taky hodit, je molotov na ten default, ten se háže tady odsaď. Tady máte takovou díru v té stěně, tam přes vedle toho stínu kousek, no tak namíříte na ten kraj, dáte klasicky jump throw. Jo, je to molotov na default, taky krásně se to rozhoří, pokraje vám to borce, který by vám tady chtěl ať už jumpspotovat, nebo cokoliv s AWPčkem, bez problému se od něj postaráte. To je taková ta série na Ačkový site z banánu, dá se třeba i nějaký ten default hodit z longu, to znamená, že přijdete tady k tomu pilíři, namíříte tady na ten spoj tady s tím sloupem a zase hodíte jump throw. Je to samozřejmě smoke, který padá na ten box. Dá se tady hodit taky ten molotov za track. To je, že namíříte semka, dáte dva kroky ve volku a hodíte jump throw. Jo, zase to padá přesně za ten track, zase ho to tady prostě popálí.
Ale přiznám se, že tam máme radši tu sérii ještě třeba s tím flashbangem právě tady odsaď, protože je to asi mě pohodlnější. Teď to ale převezme Myšek z budoucnosti, protože některé věci se trochu změnily. Pojďme si dát nějaký základní CT smoky, respektive CT granáty. Ten jeden nejzákladnější smoke, ten je tady z CT spavnu, už tady totiž zmizela ta propanbutonová lahev, takže se dá házet to, co se házelo v goučku. Můžete namířit semka a jenom přes jump throw hodíte, odrazí se to od té kole, spadne to do monstru. Je to smoke, který vlastně zamezuje agresivnímu puši skrz monster, nebo zamezuje. On mu nezamezuje, ale výrazně vám to ulehčí. Takže je to smoke, který se hází v podstatě krom pistolek na každé kolo. A pokud můžete, tak vám ho doporučuji házet, protože je to dobrý smoke. Když už byste šli na Bčko, tak si to dáme za běhu. Můžete hodit klasický molotov do shortu, respektive tak, aby vám zamezil tomu agresivnímu puši ze strany CTček na ten short. Je to molotov, který se dá házet normálně za běhu, jak jsem říkal. Namíříte na vrchol toho mrakodrapu a nebo toho paneláku a přes obě dvě tlačítka máte zmačknutý a za běhu to jenom hodíte. Jo, je jedno, jestli to bouchne tam, tady, vevnitř, to už je prostě jedno. CTčko, nebo respektive Tčko vám to vždycky uhasí, když bude chtít agresivně takenout, ale je to taky molotov, který se hází v podstatě pořád a pravidelně. No a k tomu se váže ještě další molotov a ten je tady odsud, tady s tou čárou, přelom toho druhého a třetího, ty třetí spáry, respektive toho dřeva. A v moment, kdy mysnete tu lavičku, tak házíte. A je to molotov, který dopadne hezky pěkně takhle semka. To znamená, že když chcete proběhnout, vidíte, sebralo mi to v podstatě polovinu životu. To by asi ale od Myška z budoucnosti bylo úplně všechno. Vy tak nezapomeňte dát like na tohle video, napište do komentářů, co byste třeba příště chtěli vidět. No a zase u nějakého videa, ať už v rámci CS2 nebo čehokoliv jiného, budu se těšit. Mějte se hezky a čus!